5,3 mám nabíjení. Co Jako mě víš co, já trvá? vystřelím a schovám se, jediný, co můžu udělat, jo. A vy mě můžete jedině krýnout. Nebo takhle, já budu po vás chtít, abyste mě kryli, ne, že mě musíte krýnout. Jo, takže, Bobe, vystřelí, vlezem za ně a vytlačíme ho ven. No, já bych to taky tak udělal. Tak já mám tady na týhle silnější věc. Já ho použiju jako představný pancíř, to by mi jasně, mohlo pomoct. Jasně, budeme ho před sebou tlačit celou bitvu, vole. No, jasný, jasný. A budeme se krýt, budeme střílet skrz ten vrak jeho a zabijeme celý hele, tým. Celý tým, jasně, vybijem to všechno i s vlastníma, ty vole. Aby tam no, přesně, já si taky myslím. A já bych udělal tu věc, že bych to vzal i takovým způsobem, že bych zhodil ani na ně atomovku, aby to bylo jistější, víš? No, ty krávo, tohle ještě nevyskoumali, vole. Prachy no. Na uran prochlastali, plutonium nevyrobili, vole, tak co mám dělat? No, asi tak. Tak jak to dopadne? Píčo, hrát. Jaký dáváte bod, chlapi? No, leve, jako napravím nás, vyspáhnou hnedka ze spamu, vole. Já jdu po posilnici rychle do města. Přesně, přesně. Rychle posilnit si do města, do zástavby. Oni přáli zase, kdyby jsme dali pravej, ty vole. Pánové, nevím, kde jste, ale já mám KV2. Jo, dobrý, vidím tě. Stando, tak jsou přesně na tvojí 6. hodině, mám... No, já tě vidím a Peťa je hned vedle za tebou, do tebe. Jo. Vidím KV2, tak se řadím, ne vole, stejně tady jediná, vole. Hej, ale ty máš tu jinou. No mám to jenom, protože jsem si říkal. Říkal, že má tu silnější věž, ne? Aha, tak to... A má nějaký jako vyšší BR-ko nebo něco? Ne, a proč já nemám maskování zaplý do prdele zase, kurva, fakt tam raj Madrid, aleluja. Máš ho vy expany, Peťo? Jo. Tak nevím. Možná to nemáš nastavený automaticky. Nemá, no. Protože to přišlo až vlastně... Počkej, já budu standu tlačit. Ne, to tlačí, to je hezky. To z toho vytlačil. dva motory ty vole, to bude stolice. Vole, jdu 30, maximálně. Já taky, 1.30. Ne, nechám ti prostor, to už zpomalím. A tě zase úplně nevybrzdím. No kluci, já bych jel, jako podle mě, já bych jel doprostřed té zástavby. Ano, aspoň... A čekal bych, jaký blbci nám tam vědou. No. A podle zvuku bych je hledal, no. Víš, co je problém? Deprese. Tady na té mapě budeme trpět. Já jsem viděl, že na Bčko něco jelo. Asi Puma, vole. Jako je, nebo ta protiletadlovka, jestli jo, tak to je teda jako poděl, vole. No, tak to... Jako hnedka brání. Hodně štěstí. Kole, tady jedu jak tank. Kole. Teď opravdu využívám potenciál toho tanku. Já taky. Teď musíte tlačit, vyhovora. Tlačte, kde jste. Říkal jsi netlačit, tak já už jsem před tebou. Tě chceš pomoct? Dobře. To jsou já. Věřeš to, jo? Jo. Ty vole, tohle je T-34, to není, vole... Ale Peťu nevidím. Pancer. Kde jste vy dva, vole? Na mostě. Kde seš? Peťo, tady jsou, Peťa je tamhle dole, tady já už plhám tady, vole, se podívat, vole, na nepřítele. No, my jedeme jak radši cestou. Jo. Když říkáš, že z někoho viděl k Bčku, tak já to tady řešil takhle. To bylo nás, protože už mě ho neutralizovalo. Vidím letadlo. Počkej, Peťa potřebuje pomoc, nevyjede. Ne, dobrý, vole, já jsem čučil ještě zase za někoho zahlít a to byl náš, víš. Jsem byl já. Ne, na mostě, vole, tam vzadu. Jo, naši jsou náčku. Dobrý. No, přestali jsme obsazovat to za křiku, vole. To neutralizoval. A si tam stoupne, bude kempy a bude vyndavat, že jo? No. Čekáš, že mi tam budou najíždět, vole. Stando, vole. Tady na týhle
tuhle lokaci na té mapě nenávidím, vole, tohle je hrozný. Tak, Bobiku, teďko zastav. Jsem. Do motorům. Kromě letadla neslyším nic, ale nalevo od nás, to pane, tak 11. hodina se bojuje. Uh-huh. Vidím trasírky, opravdu se tam bojuje. Mě tady zavazí zítka, takže já nemůžu nějakým způsobem... Dobrý, dobrý, já popojedu dopředu. Já nebudu si ještě odsadit, já jdu dopředu. Já taky. Doufám, že mě něco nevypne. A tady je slepá, vi? Tady se to nedá projet. Jo, to je slepá ulice. Ale bylo by dobrý, kdyby byla jediná přístupná cesta a tady se zakempit. Bum na ně. Tak nejsme, Peťu. Mhm. Peťo, kde seš, nebo... No, to je takový... Protože se zasekneš o každý kamínek, ty vole, to je hruza, vole. Ale tady už se to dá vyjet, ne, Bohone? Nevím. Pa? Nevím. Tak je slepá. Se dá vyjet jenom dvouma místama. Tou proláklinou a jedním průjezdem. Ano. To je tamhle přede mnou. Taková jakási velká skřín, to můžu zabít? Ne. Kube, to před tebou můžu zabít? Jo, zabij to, vole, sejmi to. Hnedka, ale. Počkej, nedělejte pičoviny. No, hlavně i ty zdi hlídejte, na těch zdech se schovávají. To však právě se mi zdálo, že jsem zahlídl kouř, ale teď nemůžu nic najít. Tam dojedu za tebou, jo. Pojď. Dal jsem artilerii na Ačku, na Ačko, jo, jenom abyste věděli. Ty krávo, to je... Prej jsem něco zasáhl. Oznámila mi to kláška. Něco tam je. Točno vcel. Tak jemu, nebo co? Pánové, já bych to byl tady tím dolejštěm. Tak... Deprese. No právě, jako... Ale tak já jedu, ale jede tam Asu na to Ačko. A já tam jedu taky, vole. Tak okej. Okay. Jo, tak Peťo, ty seš vedle mě, jo, dobrý. Chtěl říct, že jste mohli klidně jet spodem, tak jsem to chtěl říct. Ale už jsme se rozhodli. To my jsme... My jsme sebevražedný oddíl. Že já tady to není. To někoho to asu ale střílí, jo. Jo, teď jsem viděl výstřel. Vidím flaka na kopci před náma. Čokoliv to může být, 800, tisknu to. Dal jsem mu pás. Píčo, přestřelil jsem ho, mám ruka na 1200. Převodovka, dole. Jo. Hele, já tady, já nemám nabíječ, jo? Jsem mám dva osádkáře, takže... a ty jsem tu k ničemu. Takže já ho můžu jenom obsadit, já jdu tam nahoru. Já... Vole, ale víš co, já trefil KV2, ten flak, a on nic, jo. Potřebuju vědět, kde je Peťa, kde je Peťa? Vedle... Jo, dobrý, Peťo. Ty vole, tady je tanku. A ty to obsadíme rychle, mám asmo asistenci. Je to... Nikdo nekryje zadek, no. Letadlo sem letí, a kurva vole. Kde? Odkud? Jakým směrem? No před náma, vole, na našich 12. Jedno, za rodinu a za vlast. To není to, to je špína, vole, na monitoru, co blbneš. Slyším? Ticho? Asi těžko, když ten blbeček je. Já slyším pásy, a to by... No já jsem právě taky slyšel pásy,
ale takový ten vrzavej zvuk zase. To je tady to asu nalevo ode mě a střílí se s někým. Ale oni vidí něco, co mi ne, vole. To je mi jedno. Jo, ten flák, no, on je pod kopcem před náma. Tady. Dobrý. A tu hned stihne zachránit, obsadíme. To je mi jedno. To letadlo, ten s tím má, ta BF-110 s těma bombama je hezká. No, víc se na ní upozorňoval, ale jako... Jo, paráda, tak to bylo rychlý, ale dobrý. Jo, já to ještě sejmu. Ty pičo. Ale tahle bitva byla nudná teda. Jo, no to bylo hrozný, ty vole. Jako, ale vyhráli jsme to aspoň. Ale vole, vole, když mi máte takový hrozný prachy a já mám po 6k, vole. Já jsem si vydělal 8000, vole, co si stěžuješ. Já mám prémiovou kávečku, proto jsem měl tohle pořce. Jo. Ale nasrali mě, vybili mi hnedka ten první flak, vole, čurák. Hajzli. Ale bylo to dobrý. Beru kávečku. Že jo.